Ahoj děti, strana 5 je zakončena čtvrtým cvičením. Je to slovní úloha, ale tahle vypadá trošku obtížnější. Pojďme na to společně. Přečteme si nejdříve zadání úlohy. Přečti a úlohu vyřeš. Výsledky znázorní na osách. Zadání slovní úlohy. Anetka měla 8 korun. Petra měla o dvě koruny více než Anetka. Jana měla dvakrát více korun než Anetka. Které z děvčat mělo nejvíce korun? Beru si do ruky pravítko a potrhávám červeně otázku. Tak. Cože mám dělat nejdříve, Přečtí. to jsem udělal. A úlohu vyřeš. Takže jdeme sem do zápisu. Anetka. Zjišťuji tady. Anetka, 8 korun. Takže 8 korun. 8 korun. Dál Petra. To je v téhle větě. Měla o dvě koruny. Více než anetka. Takže musím začít anetkou. Anetka má 8 korun a o více znamená, že budu přičítat a budu přičítat dvě koruny. Taky jsem mohl začít na začátku řádku, že jo? Než dvě. Koruny. Takže až to budete dělat, tak si začněte pěkně na začátku řádku. 8 korun plus 2 koruny rovná se 10 korun. Tak no, no, je to další. Měl jsem si začít tady na začátku. V dalším řádku budu chytřejší. Jana. Jana měla dvakrát více než Anetka. Takže zase musím začít tou Anetkou. 8 korun. A teďka pěkně už od začátku. 8 korun. A dvakrát více slyším. Krát násobím, dvakrát násobím dvěma. 8 korun krát dvě rovná se 16 korun. No vidíte, teď už se mi to sem vešlo. Které z děvčat mělo nejvíce korun? A tady výsledky z názorní na osách. Dobře, tak každou dívenku děláme jinak. Osm korun. Anetka, takže Anetka, tady je 10. takže devět, osm, to je sem. Tak, osm, Mám pravítko. ptáhnu, tak. Vezmu si jinou barvičku, Petru. 10, tak to je jasný, to je tady. 10. Tak zase obtáhnu celou tu osu. A teďka 16, jo, takže 10, tady je 15, 16. Tak, a zase. které z děvčat mělo nejvíce korun. No, je to jasně vidět, ale my to ještě zapíšeme matematicky. Osm je nejméně, anebo je méně než 10, a to je ještě méně než 16. Takže kdo má šestnáct? Jana má 16. Které z děvčat mělo nejvíce korun? Jana měla nejvíce korun. Tak, odpověď na začátku věty, velké písmeno a Jana, to je vlastní jméno, křestní, takže velké písmeno, já. Na, měla, pozor na háček, mě, la, nejvíce, povem něké, více, a teďka tam mám všechno, nej více korun. To nechám takhle ve slově korun. Na konci věty tečka. Tak, řešeníčko, řešení. Trošku ho zmenším. Tak. No, oni tady nepsali jednotky, já jsem je tam napsal, no měl jsem problémy s místem, takže začínat pěkně na začátku. Znázornění, akorát to mám jinýma barvičkama. No a odpověď, nejvíce korun měla Jana, Jana měla nejvíce korun, no tak to je vlastně to samé. Takže teď už záleží, abyste si nějak vybrali a krásně to vyřešili do svých sešitů. Držím palce.